úterý podvečer bude hrát plzeňská Škodovka opět doma. Jejím soupeřem bude Mladá Boleslav. Lukáši, co od toho utkání můžeme očekávat? Tak Mladá Boleslav je skvělý soupeř, určitě můžeme očekávat dobrý hokej nahoru dolů. Musíme se na něj dobře připravit, nic nepodcenit a chceme sebrat všechny body. Jak už jsem říkala, Škodovka bude hrát opět doma. Bude to čtvrté utkání z pěti, které budete hrát v řadě na domácím ledě. Zatím máme na svém kontě dvě výhry, jednu prohru. Jak jsme zatím spokojeni tady s tím průběhem pěti boje? Tak nějaké body, hlavně se Zlínem jsme postráceli, tak už si nemůžeme dovolit zaváhat. A musíme sebrat všechny body, aby diváci byli spokojení s tímto pěti bojem. A jak se ti hraje pod těmi našlapanými tribunami? Fanoušci chodí ve velkém počtu a jsou opravdu hlasití. Ano, jsou opravdu hlasití, hraje se tady skvěle, pro každého soupeře to musí být strašně těžký tady hrát. Fanoušci jsou tady podle mě nejlepší v republice a hrozně nám pomáhají. Tebe vidíme na ledě častěji a častěji i v klíčových situacích. Proti Třinci si naskočil i do prodloužení. Jak se ti hraje s takovouhle důvěrou od trenéru? Já jsem za to strašně rád, hrozně si to užívám, kluci mi pomáhají a snažím se nekazit a snažím se hrát stejně, jako jsem hrál doposud. Jak jsi sám se sebou spokojený? Tak vždycky to může být lepší, dneska jsem třeba mohl proměnit v prodloužení dvě tutovky, ale myslím, že to není špatné, ale samozřejmě vždycky to může být lepší. Luky, a závěrem, na co pozveme plzeňské fanoušky? Jak jsem říkal minule, na dobrý hokej, na klobásu a nějaký to pivo k tomu. Těšíme se, hodně štěstí, Luky. Díky.